Čau, já vás vítám u nového videa. Video je trochu opožděný, protože měl jsem natočený záběry z toho, jak jsem tady dělal úsek, který za chvilku ukážu. Bohužel karta nějak přestala fungovat, takže se to celý vymazalo. Takže z toho ty záběry nemám, nikdy mít už nebudu. Ale to nevadí, prostě teďka to ukážu a bude prostě video z dalšího stavení. Tak tady je ten skok, který už byl postavený. Potom je tady takový hyb doleva, zatím není jako nějak vysoký. Uvidíme, jestli to ještě budu dělat vyšší, aby byl větší airtime, ale ještě uvidím. Možná jo, možná ne. Zatím je to v pohodě, ale ono jak to je, ještě není tvrdý, tak to ono moc to do vešky nevyhazuje, takže to ještě není úplně dokonalý. To je trochu zatáčka a to je skok přes lávku o bounderlogu. Ten bounderlog, ten zatím nemá žádnou trať. No, není do toho napojená žádná lajna, protože tu lajnu jsem zrušil. Je tady jenom tady ten jeden jump, který byl předtím. Ten jsem ještě nezničil. A využil ho asi na nějaký dirt, který budu stavět v pozdějším videu. Takže tady můžou potom asi vznikat fotky klopenka, někdo na tom odpalu, nebo nějak se to dá kombinovat. No, tak tady ten skok má třeba okolo 4 metrů. Je tady rychlost úplně v pohodě na to. Tím, že je to trochu měkčí všechno, tak já už jsem tady, už je to trochu vidět, už jsem to zkoušel. Vůbec se to nedá plácat, ale už je to všechno oskoušený. Dal jsem hroznou hranu. To je klopenka, která potřebuje prostě, aby to celý zmoklo, protože do toho se nedá se to dusat, všechno se to úplně sype. A nemám tolik vody na to, abych to tady všechno polil a dával rovnou do shapeu. No a tady už je boule, tady budou dvě boule za sebou a druhá, no bude tady boule a klopenka a druhá varianta, tady bude z boule takhle výjezd a tady bude skok a bude to nějak pokračovat, bude se to tady rozdvojovat, aby to bylo i nějaký jiný, že jedna hlavina bude taková floučková víc a jedna bude spíš skákací. Tak to je zatím všechno, co tady je, a teďka asi půjdeme dát timelapse na stavení tady té boule. Tak už pomalu to má nějaký trochu tvar, ještě tam přiházím. A potom se půjdu zbavit tady toho pahylku, potřebuje pryč. A asi jako první půjdem dělat tady klopenku. Tady už je posekaný strom, ty vlastně záběry vlastně už nemám. Ale tady jsem o tom mluvil, že potřebujeme, tady byl spadlý strom, tak jsme ho pořezali jenom. A hodím to do odrazů třeba, nebo do dopadu, ty klády. No a tady bude klopenka a uvidíme, jak to povede potom dál. No, tak jdem na to. Tak ještě budu dohazovat bouly teda, ale zatím mám tady naznačenou tu klopenku, budu jít a trochu házet. Možná ještě, no prostě udělám to hezčí, lepší, protože zatím je to jenom jako ten povrch, takže tady asi bude podle rychlosti, ale tady asi bude jump malej, tady sem, a on to povede nějak tam, to ještě uvidím, ale asi by to tak mohlo být, anebo to povede sem, ještě uvidím prostě, ještě podle rychlosti, jak to bude, no ale zatím takhle. Tak nakonec jsem usoudil, že tady to zase naházím na tu bouli, protože vlastně by to ani nešlo jako najet tam moc. Asi by to teda šlo, vlastně jsem to neskoušel, ale ten odraz by byl někde tam na konci té klády, takže by to moc nedávalo smysl, protože by to bylo do stejného místa, takže by jsem si stejně musel vybrat, jestli by tam byl dopad skoku, nebo jestli by tam byl dojezd klopenky. Ale určitě to tady využiju, protože buď se ten strom ještě může víc rozřezat a úplně se dát pryč, anebo tady prostě povede jiná lajna, nejspíš dirtová, a byly by tady prostě přesto dirt.
To bude pro dnešní video všechno. Já se s váma loučím. Čau.